Moje milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a vítám vás u svého dalšího videa. O čem videa jsou? Pro ty, kteří jsou tu poprvé, tak ať trošku víte. Je to o pletení, háčkování, klubíčcích, no ale i o jiném motání. Prostě o tom, co rádi vytváříme, a taky takové vzpomínání prostě na doby dřívější, když jsem byla mladá, a na dětství třeba taky, takové moje vzpomínky. Tak to je zhruba o tom, o čem videa jsou. Nejdřív bych vám chtěla poděkovat za všechny komentáře, bylo jich spousta a hrozně jste mě potěšili, protože to je prostě pro mě taková třešnička na dortu, takový něco, co si strašně užívám, že vím, že si se mnou vlastně tím prostřednictvím povídáte. S některými z vás si píšu, klidně mi pište i další, nevadí mi soukromí zprávy, pokud se chcete třeba na něco zeptat, můžete se zeptat ve skupině, anebo přímo mě. Děkuji vám za lajky, za palce nahoru. Taky jste mě moc potěšili, bylo jich hodně. A moc děkuji za odběry. A kdo ještě můj kanál neodebíráte a chtěli byste, klikněte na ten zvoneček a dáte mi odběr a přijde vám připomínka, že mám nový video a už vám nic neuteče. A všechny moje videa můžete sledovat. Tak, to je k tomu. No a já tu mám dneska takovýho kámoše. To je králíček z Vlniky. Tady má cedulku. Protože to je firma, kde je pletní s králíkem. Je to jejich maskot. A je hrozně heboučkej a krásný. Napište mi do komentářů, jaký bychom mu měli dát jméno. A já nějaký pak vyberu. To bude super. Jo? On se asi nějak jmenuje, ale ten můj osobní králík se bude jmenovat tak, jak já vyberu, ale navrhněte mi nějaký jména. Ať mám nějakou inspiraci. No. Králíčka sundám, protože ho mám na kafi. Tady ho odložím, budu mu koukat uši. Tady musím dát taky stranou. No. A o čem se dneska budeme povídat? Co mám dopletený nic. Dopletla jsem v podstatě ten topík žlutej. Potřebuje se šít, tady to mám vedle sebe. Potřebuje se šít, udělat průramky a výstřih. Ale ještě jsem se k tomu nedostala, jenom jsem to dopletla. Teď jsem začala píst ty fialové ponožky, co jsem nahodila. Jedna bude taková, a jenom to druhý klubíčko tady. A druhá bude taková. Byly v sadě ty klubíčka, byly tam dvě fialové a dvě tyhle barevné. Takže budu mít dvoje. Je to příze domy z normy. Je levná. A teď nenajdu, jaký má složení. Je to 50 gramů, 210 metrů na 50 gramů, 75% vlna a 25% polyamid. A ponožková příze. No, takže budu mít fialový ponožky. Ještě jsem něco upletla. Ale to vám teďka musím říct, co jsem pletla. Přišel mi balíček z Vlniky. No, úplně úžasný. Takovýhle úžasný klubíčka. No, úplně nádherný. A kdybyste to cítili v ruce. To je tak heboučký, jemňoučký. Je to příze bambuška a je to vlastně bambus bavlnou.
mám psaný, jo. 30% je bavlna, 70% je bambus. V 50 gramech je 205 metrů, doporučené jehlice jsou trojky. A to klubičko stojí jenom 33 korun, 50 gramů, což je úplně úžasná cena na to, jak je to krásně jemňoučký a příjemný a fakt jako super. No. A já jsem si upletla jako jeden vzoreček, pletla jsem to teda na 3,5. A je to opravdu tak příjemná pletenina. Udělám z toho něco miminiáckého, protože mi se ta příce hrozně líbí. To složení se mi právě hrozně líbí. A i to, jaká je. Jo, takže fakt, a i ty barvičky, jo. Vlastně je mají 25 barev, mají, jo. Tam vybrat jenom nějaký, to prostě nejradši byste měli všechny, že jo. Takže, já mám tady těch 5 a z toho ty barevné kombinace úplně v pohodě půjdou. Takže z toho něco vytvořím a říkám si miminácky, protože je to fakt takový miminácky. No a další, co mi přišlo balíčku, taky novinka, která ještě nebyla v té době na e-shopu. Ale protože se znám s jednou paní, která pracuje v Lince. Zdravím, Lani. Jsem moc ráda, že tě znám. Mám kamarádku takovou suprovou. Tak mám novinku, která se jmenuje Inka. Tady mám pletený vzoreček. Vypadá to taky moc hezky. A je to 80% bavlna a 20% polyester. Ve 100 gramech je 160 metrů a úžasný 4 jehlice. Je to taky fakt krásný. Vidíte, je to takový hezoučký. Nádherný úplet. Z toho bude taky něco pro vnučku, z toho udělám, protože to je fakt moc hezký, to by se mi líbilo. Nějaký svetřík nebo prostě něco takového pro vnučku. Takže se těším na pletení, jo. Moc se těším na pletení. No. Neměla jsem teď na pletení moc čas a nebylo mi dvakrát nejlíp, tak jsem se odpočívat. No, ale už je to lepší. Tak se do toho sedám. Teď chci upíst nějaký ty ponožky, dodělat ten topík. A je toho spousta prostě, co potřebuji udělat a mám jenom 2 ruce. No. To asi k pletení všechno. Myslím, že jsem vám řekla vše. Takže, holky, koukejte se jít podívat na e-shop Lniky a kupte si ty příze. Fakt ta bambuška je teda neskutečně měkonká, hebká. Je sice slaboučka, ale zase se dá z ní háčkovat, jo, dobře. Takže na háčkování taky super. Protože jak je jemná, tak z toho to háčkovaný bude taky moc hezký. No, možná, že něco u háčkování, něco u pletu malinkýho. Ale je to fakt takový mazlik. Tady ta je drsnější taková. Jo, i ty vlákna jsou takový, jak to říct, takový zvláštně spředený. No, a je moc hezká, fakt je moc hezká, ať se podívejte, jak je krásná. No. Taky z toho bude něco moc pěknýho. No, mám z nich strašnou radost. Fakt z nich mám strašnou radost. A hrozně se těším na to pletení z toho. No, co jsem ještě chtěla říct. Koukáte, holky, na olympiádu a kluci? Já teda jo. Já si to většinou pustím v televizi, protože mám televizi jako druhý monitor, tak to mám přesně puštěný na ČT Sport. Já se musím napít. No a mám to puštěný takový jako kulisu, u toho vždycky něco dělám. A když tam něco napínavého, že jsou tam naši, že jo, tak některé ty okamžiky, nebo
Já třeba miluju tenis nebo golf, tak to vždycky sleduju teda jako pozorně. To si udělám čas a sleduju to pozorně. Dneska vlastně běžely holky 15 stovku a mě to připomnělo, že vlastně můj bratránek Pavel taky tu 15 stovku běhal a dostal se až na olympiádu do Moskvy. Sice se neumístil nějak zvláštně, ale prostě byl fakt dobrý. No a když byl malý, tak vlastně strejda ho začal trénovat, protože on sám závodil, tak ho začal trénovat. Tenkrát už strejda nezávodil, že jo. Už byl za prvé starší a za druhý to už prostě neměl na to postavu ani čas. No a začal Pavla trénovat a fakt ho teda jako drtil to. Fakt ty tréninky byly těžký. Že bratránek to říkal, že jo, tak jsem to věděla. A oba bratranci od strejdy, to byl bratr mýho otce, tak jsou starší než já. A fakt jako není jednoduchý se opravdu na tu olympiádu dostat. Je to strašně tvrdý dřiny, strašně moc. Já jsem to viděla vlastně jako v přímém přenosu, takže to dokážu ocenit, že ty sportovci jsou strašně úžasní, už jenom proto, že se tam dostali. Oni jsou vlastně ti nejlepší z celého světa. A to už je super, že tam jsou. A můžou být klidně poslední. Ale jsou vlastně poslední z pár těch, kteří jsou nejlepší. Tak tolik asi k olympiádě. No ještě tam máme nějaký želízka po ohni. Už máme i medaile. Takže nejsme úplně bez medailí. Máme šikovní sportovce pořád. Holt někdy to vyjde, že je bramborová, no. Tak se nedá nic dělat. Hodně jich je tam mladých, těch našich. Takže třeba budou i na příští olympiádě. Jinak já olympiádu nebudu komentovat, protože se mi tam spousta věcí nelíbí a nebudu o tom mluvit. To každý máte svůj názor na to. Ale to sportování samozřejmě důležitý. Ta olympiáda měla by hlavně o tom sportu, že jo. A co si budeme dneska ještě povídat? Přemýšlela jsem, co bych vám měla tak vyprávět. A bavili jsme se s dcerou o jejím nevlastním otcovém manželovi druhým, o Borinkovi, Boris se jmenoval. Vzpomínali jsme na zážitky s ním. Tak vám něco z toho opovím. Samozřejmě byl 18 let starší, takže už prostě to byl starší pán. No a potřeboval brýle. Jenže vždycky někde založil a furt jsme hledali. No a jednou usnul v křesle, pak si chtěl číst noviny a že nemá brýle, tak jsme 2 hodiny hledali. A já mu říkám, staň z toho křesla, nemáš je na tom křesle. No určitě ne, to tam nejsou. No, víte, kde byli? Samozřejmě na tom křesle zapadlí, jak máte ty polštáře, tak takhle mezi. No, 2 hodiny jsme ty brýle hledali po celém bytě, protože oni odložili třeba do ledničky nebo do špajzů. Prostě byl takový roztržitý, no intelektuál, že jo, to bývají. No, tak to byly brejle. Další, co se mu třeba stalo. On, jak už byl nemocný, měl demenci, tak jako zapomínal všechno, že jo. No, on byl v Praze, protože sednul do špatného vlaku. Místo do Mostu jel do Prahy. Tam šel na poštu, tam nějakou našel. On už netrefil ani domů, nosil lísteček kapsičce a tam měl adresu a můj telefon. Moje jméno, příjmení, adresu a telefon. Kdyby se ztratil, tak aby trefil nebo se zeptal, že jo. Telefon věčně ztrácel, to bylo po ničem. A vlastně dojel do té Prahy, omylem teda, někde tam našel poštu, takže on prostě nevěděl, že je v Praze, že jo. Mu to nějak jako nedošlo. No a tam na poště se začal hádat, že je v Mostě.
No tak ty úřednice tam, ty pošťačky, zavolali samozřejmě policii, protože prostě on byl rozčilený a hádal se a no prostě byl zmatený. To je jasný prostě, když už pak ta paměť neslouží, tak to prostě je špatný. Jenže on nechtěl za boha jít k doktorovi. A u těch demencí, u Alzheimera, je právě ten počátek, to popírání té nemoci, protože ty lidi si to nechtějí připustit. No, tak zavolali, že jo, tak ho odvezli do nemocnice, byl v nemocnici na Františku, ten bývalý klášter, pokoje teda jsou tam strašně malinkatý, tam jsou čtyři na pokoji, kde vlastně ta, to byla cela, že jo, těch jeptišek, nebo nevím, jestli tam byli nějaký bratří, a tam jsou nacpaný čtyři lidi, no to prostě hrozně, je to strašně málo místa tam je. No, takhle žil tam. Já jsem teda, my tam odtaď volali. Volala mi paní doktorka, která ho měla v ošetřování, že je teda tam, ať se nebojím, že ať za ním teďka nejezdím, že mu dá léky, trochu ho stabilizuje a pak, že si pro něj můžu přijet. No, tak se, za týden jsem si pro něj jela. Už měl prostě diagnózu, všechno. A byl docela problém se z toho bludiště dlouhatánských chodeb, který vedla jedna do druhý, vůbec dostat ven. My jsme se dostali mezi ty budovy, jako na takovýto nádvoříčko. No ale tam tudy se nedalo jít ven. No prostě jsme bloudili a hledali kudy ven. No, bylo to docela zajímavý. Jinak je to hezky postavená nemocnice, je vlastně hned u řeky. Vypadá to tam moc pěkně, kromě těch malinkých pokojů. Jinak je to tam pěkný. No, tak jsem se ho odvezla domů, no a už měl diagnózu, už prostě pochopil, že teda k tomu doktorovi musí chodit. Vyřídili jsme různý vyšetření, další, co mu doporučila doktorka. No, dostal nějaký léky a trošku se to zpomalovalo, ale pořád to mělo, že jo, horšící se chvíle. No, tak takhle si Borinka zajel do Prahy na poštu. A myslel si, že je v Mostě. Ještě chtěla. No, když byla dcera malá a i syn, tak je naučil šachy, protože on měl hrát dobře, tak je naučil šachy a hrávali spolu. No a my máme doma šachy, které jsou skleněné a prostě jedny jsou tmavší, takový neprůhledný a druhý jsou takový světlejší, průhlednější. A on každou chvíli dceři sebral její figurku s tím, že to je jeho. Jo, furt se hádali u toho. A když hráli se synem, to chodili jeden na druhého žalovat. No prostě, šachy u nás byly prostě vždycky a jsou. Boris tady není, ale Anička hraje teď s bratrancema a s kamarádama. Hrajou teda přes net, protože to není jednoduchý, že jo, aby se sešli různě ještě studujou a nebo jsou v práci už, tak to už není tak jednoduchý. No a já na to ráda vzpomínám, jak prostě ty šachy vždycky hrály a jak to prostě bylo takové, jak se do toho rozčilovali a prostě jak to bylo srandovní. Já chodil na sebe žalovat, to bylo taky takový legrační. Ten Michal úplně stejný jak táta, jo, on je fakt hodně, hodně po něm. A Boris byl hodně po mamince. A to byla fakt taková svérázná, ale zlatá ženská, fakt strašně hodná. Měla jsem jí hrozně moc ráda a ona mě taky. A bylo super, že jsem ji mohla poznat. No. No, nebo když přijel do Ústí z Mostu, tak bydleli jsme tenkrát na jednom kopci, na Doběticích. A jezdil k nám trolejbus, který měl úplně na druhé straně Konečnou, že někde úplně na druhém konci města. No a on samozřejmě taky nastoupil na blbý straně a jel do Šebořic. A on nebyl Ústečák, byl Mostečák. Znal Ústí, to centrum a takový to okolo trochu, jo, ale takový ty úplně ty okrajovky, tak to neměl tak úplně prošlý, že jo.
tak tam někde vystoupil, no vystoupil, oni mu řekli, že je konečně, až vystoupí, že jo. Tak on vystoupil a díval se, kde je, že prostě tak mi volal. Říkal, no proč jsi nastoupil do špatného trolejbusu, jel se na druhou stranu. No tak pak nastoupil, oni tam jezdili dvě linky, jedna jezdila k nám a druhá linka jezdila úplně někam jinam. Ta jezdila do Krásného Března, to je úplně jiná čtvrť, úplně někde jinde. To je pod kopcem těch Dobětic. No tak to nastoupil zase to, tak vystoupil ve městě, tam konečně nastoupil do dobrýho trolejbusu a dojel domů k nám. No ale říkám, s ním bylo prostě, jak bylo roztržité a různě, tak se mu občas povedlo i něco takového. No. Prostě to byl intelektuál, no. Takový nepraktický hrozně. No. A moje zlatíčko. A já jo. Se potkali s dcerou na nádraží. Dcera doprovázela spolužáky, to ještě chodila na střední, doprovázela spolužáky na nádraží, to dělali ústecký děti. Asi tři vždycky doprovázeli na nádraží, ty, co se nebyly s Ústí. No a potkali se tam s Borkem, on zrovna odjížděl do mostu. No a on na celý nádraží na ní hulákal. Aničko, ty moje dcero. No prostě, byl na ní strašně hrdý, jaká je chytrá, šikovná. A měl v obě děti Michala i Aničku měl strašně rád. I moje ostatní děti měly rád, i Honzu s Lenkou. Ale Aničku s Michalkem samozřejmě měl nejradši, že jo. Česná, ty vlastně jsme spolu vychovávali, že jo. Tak to bylo prostě pro něj úplně super. A nedělali jsme nikdy rozdíly vlastní, nevlastní dítě. Byly to prostě naše děti. A bylo to skvělý. Byl táta, jako táta byl skvělý. Fakt je naučil spoustu věcí, uměl si s nima hrát, učil se s nima. Jo, prostě fakt byl jako táta skvělý. Škoda, že Míša nemohl být tolik u nás, když byl malý, musel pak nám utíkat, protože maminka mu to nechtěla dovolit. Ale stejně byl většině u nás a je to můj syn. A nedám ho. Mám ho ráda taky. Prostě jsou všechny čtyři děti moje. A jedno, jestli jsem si je porodila nebo ne. No, nebo a taky třeba, když jsme hodně jsme chodili vždycky někam si sednout, dát si třeba víno, nebo někam na večeři, na oběd, nebo jenom na kávu. A kde máme krásný náměstí, máme teda dvě, ale my jsme chodili na to menší. Tam jsou vodotrysky a je tam taková restaurace, kde se dá sedět venku, tam jich je teda víc. Chodili jsme občas i do jiný, tam je mlíčňák, tam se dá taky sedět venku. A tak jsme si dali třeba kávu, něco k tomu, nějaký zákusek nebo něco prostě. A Borinka si čet noviny, já jsem si tam štrikovala samozřejmě něco jiného, že jo, semáčkovala nebo pletla. Koukali jsme na tu vodu, na ty vodotrysky, na to, jak tam chodí lidi. Bylo to taky příjemný. No ale on pořád tvrdil, byl znamením lev. Takže takovej majetnický. A on pořád tvrdil, jak je strašně tolerantní. No ale přišel Pingl a usmíval se na mě. A už se mě ptal, odkud ho znám, proč se na mě tak usmívá, jo. No hrozně tolerantní teda, žárlivec. Já někdy s ním byla fakt sranda. A opravdu mám spoustu zážitků, kdy jsme se strašně nasmáli. Je to prostě strašná škoda, že už tu není. Strašně moc mi chybí. Holky, co už taky nemáte manžele, že jo? Taková prázdnota v tom životě. Já vím, že mám děti, mám vnoučata, ale prostě ten partner mi strašně chybí a jsem tady sama. Aspoň ten pes, že tu je, že mám tu pesánku naší. Za to jsem moc ráda, samozřejmě. Včasně zlobí,
Teď je u dcery vedle v pokoji, takže mám tady klid, neťapé mi tady, jako vždycky. Nerachotí a podobně, neštrachá zrovna jídlo a podobné věci. Takže dneska je to v klidu. No a co mám chtěla ještě říct, přemýšlím. No asi to bude všechno, si myslím. Tak mi napište, jak se vám líbilo video. Napište mi jméno pro králíčka. Je fakt moc hezký, je voučkej. Krásný králíček. A jaký jméno byste mu dali? Může to být i holčička. Jo, není, nemusí to být kluk. No. Je to prostě takový krásný králíček. Bude to můj maskot, který bude se mnou při pletení, háčkování. Takový můj plišáček. Mám z něj strašnou radost. Moc, moc velikou. Vlníko, vlníko, moc děkuju. Máte tam fakt krásné věci. Spoustu bych si vybrala hned, ale musím prostě postupně vyplíst to, co mám doma. Mám toho strašně moc taky nakoupenýho a samozřejmě vždycky lákají novinky, vždycky si pořád přikupuju nový, nový, nový. No a pak to vypadá, že mám skladiště. Já jsem jak Ivka. Když jdu něco dělat, mám kam jít. No mám, no. Mám už vymyšlených několik projektů, které chci udělat. Jak jsem dělala ten růžový svetr, ten teda nemá pořád ještě rukávy, protože to budu plíst, až bude chladněji. Teď fakt jako je dost teplo. A dělám taky ty letnější věci. Takový podobný chci udělat fialový. S takovou tou jedovatou zelenou, tou jablíčkovou. Protože to má dcera ráda. Taky už jsem dělala, že jo, tu tuniku zelenofialovou, tak bude mít taky fialovou zase nějakou tou jedovatkou svetr. Tak na to se taky chystám. A pořád ještě nevím, co tam všechno dám a tak jako prostě je ještě ve fázi, tady se to ještě vyvíjí. Ono se to většinou vyvíjí pak i při pletení, jo, to taky bývá, že to změním. No, ale proč ne, že jo? To je můj výtvor. Já jsem si ho vymyslela. Nikdo mi neříká, že to tak nemůžu udělat. Prostě si to dělám podle sebe. Je nás víc, těch, který neradi pletem podle nějakého střihu, radši si to pletem podle sebe. S těmi to víc baví. Já opravdu mám to tak, že pro mě je důležitý ten všechny ty fáze toho vývoje, než se to vyrobí. To znamená to vymyslet, to trvá nějakou dobu, pak si to udělat vzoreček, vypočítat si to, promyslet ještě znova, jestli to bude barevně nebo vzorově, fakt tak, jak bych chtěla. No, to trvá další dobu. Pak si dám do pletení. Při tom pletení ještě, říkám, občas to prostě změním. No a když to dopletu, tak to vlastně jsem skončila a pak už v podstatě mě ten výrobek nezajímá. Jo, taky to nosím, ale to není to nejdůležitější v tom. Pro mě nejdůležitější vlastně to vytvořit. Ten nošení už je prostě takový nezajímavý. Prostě mám svetr, který jsem si upletla, no tak mám nebo někomu. Proto pletu radši někomu, protože ještě z toho je další radost. Ten, kdo to dostane, tak z toho má taky radost. Vnoučata mají vždycky strašnou radost, když dostanou něco upletenýho. A i syn, ten prostě si objednává, že jo, pobal ponožky a čepici, nákrčník, jo, rukavice, prostě tak, návleky. Tak takovýhle věci samozřejmě to se uplatní u těch velkých taky. No dětem takovýhle věci taky pletu, že jo, protože toho není nikdy dost. Toho je pořád potřeba strašně moc. No a samozřejmě nejradši pletu na vnučky. To je prostě jasný. No. Takže nezapomeňte mi napsat komentáře. Moc, moc se na ně těším.
strašně, strašně moc. A dejte mi palce nahoru. Jestli se vám to video líbilo, tak mi dejte palce nahoru. Děkuju. A kdo nemáte ještě odběr a chtěli byste, tak klikněte na ten zvoneček, dáte mi odběr a už vám neuteče žádný moje video. Vždycky se vám tam na tom zvonečku objeví, že máte nějaké novinky, no a tam bude, že jsem natočila video a tak ho budete hned vidět, že si ho máte pustit, aby vám neuteklo. Za všechno vám moc děkuju, jsem strašně ráda, že vás mám. Je to pro mě důležitý, obzvlášť, že teďka právě nemám manžela, tak mám takovou velkou rodinu i ve vás. Moc ráda pro vás natáčím videa, baví mě to a ráda bych vám přinášela radost a i nějaký rady třeba, že jo. Třeba co se týče těch klubíček, tak se mi jich projde rukama spoustu, že jo. A proč bych se s nima nepochlubila a neukázala vám je. Proč ne, že jo. Tak jo, tak se mějte hezky, opatrujte se mi. A zase příště. Ahoj.